Opava. Na mezi zateskovou zahradou se krčila chaloupka. Bydlela v ní čmeláčí maminka s dvěma dětmi. S Brundou a Čmeldou. První kluk, to byla její radost. Ale druhý, samá starost. Zatímco Brunda lítal celé dny nad jetelem a pil sladkosti z růžových kouliček, Čmelda spal. Peřinku měl pod bradou a spokojeně se usmíval, protože se mu zdály krásné sny. Zdálo se mu, že je čmeláčí král a že leží v měkoučké posteli s nebesy. Dobrý den, vaše veličenstvo, zdravila ho komorná a podávala mu na stříbrné lžičce med. Taky se mu zdálo, jak spí v kalíšku tulipánu a cvrček pod ním hraje na housličky, nebo spal v nosítkách a žluťáskové ho nesli nad rozkvetlou loukou. Pořád spal a spal. Nic nejedl a maminka měla starost, aby se nerozstonal. Kapala mu na hlavu rosu, ťukala ho prstem do čela. Jenže Čmelda nic. Spal jako pařízek. Brunda mu zkoušel mačkat u ucha bílé bouchací kuličky, ale nebylo to nic platné. Rány probudili celou mes až k zahradě, jen Čmeldu ne. Brundo, počkej u něj, řekla maminka. Já musím zaletět k panu Sršánovi. Dal bych za to tykadlo, povídá Sršán, že váš kluk má spavou nemoc. Namíchám pro něj lék, aby se mu zdály ošklivé sny. Jestli nezabere, přijdu mu píchnout žihadlo. Snad mu ten lék pomůže, vzdychla maminka, protože měla ze žihadla strach. Dobře věděla, že bodnutí od Sršána bolí víc, než uřízlá noha. Doma dala Čmeldovi dvě lžičky léku a čekala. Tomu se právě zdálo, že spí v zahradní houpačce a poslouchá včelí muziku. Houpačka houpy hou a muzika tiše hrála a hrála. Čmelda spal, usmíval se a maminka čekala. Spavá nemoc nechtěla po dobrém odejít a držela se čmeláčka jako klíště. Jen abych nemusela pro Sršána, říkala si maminka. Ale najednou se Čmeldův krásný sen začal měnit na ošklivý. Zdálo se mu, jak se včeličky proměnily v obrovské krocany, roztáhly ocasy, otevřely zobáky, hudrali a pomalu k němu šlapali. Už ho chtěli spolknout. Pomoc! Pomoc! Bzučel Čmelda. Vyskočil z postele a maminka poznala, že mají vyhráno. Chytila kluka do náručí a div ho nerozmačkala. Potom vzal Brunda Čmeldu za ruku a vyletěli spolu ze dveří. Ve vzduchu se rozhlédli a zamířili ke koberci jetele na sladkost. Maminka se za nimi dívala a měla radost s obou. Sluníčko sedělo na nebi jako kakabus. Mračilo se a vůbec nehřálo. Když vidím takovéhle sluníčko, tak mě nic nebaví, řekl Čmelda. Proč nehřeješ? Volal nahoru Brunda. Sluníčko nic. Ty nemáš náladu nebo co? Jak to, že nemáš náladu? Sluníčko má mít pořád náladu, křičel Čmelda. Jak jsi na to přišel, bliklo sluníčko. To ví přece každé čmeláčí mrně, povídá Čmelda.
Sluníčko má mít pořád náladu, aby ji mohlo všem rozdávat. A co když se špatně vyspí, jako dneska já, řeklo sluníčko. Kde ji mám vzít? Nevím, krčil rameny Brunda. A nejhorší je, že ti nemůžeme ani kousek dát, protože taky žádnou nemáme, když teple nesvítíš. Tak vidíš, mrklo nevesele sluníčko a sedělo dál, jak trpká amrhelka. Znáš pohádku o smutné princezně? Zeptal se brášky Čmelda. Trochu. Tak dělej prince a já budu jako princezna, povídá Čmelda. Pak se urozeně uklonil a padl na zem. Brunda si zas vznešeně vykračoval a přitom zakopával o vlastní nohy. Také napodoboval cvrčka a skoky koníka. A Čmelda zase dělal křečka. Panáčkoval, prskal a nafukoval tváře. Brundu to rozesmálo, ale sluníčko nic. Mrčilo se dál. Kdyby aspoň mělo nohy, tak ho pošimráme na chodidlech, řekl Čmelda. Jenže je nemá. Ale počkej, bráško, máš je ty, povídá Brunda. Léni si na záda. Proč? Divil se Čmelda a natáhl se do trávy. Brunda ho chytil za nohu a začal lechtat. Rozesmál se Čmelda. Už dost, dost, nech toho. Tak mě lechtej taky. Položil se Brunda obráceně vedle brášky. Jeden šimral druhého a smáli se, až slzeli. Sluníčko slyšelo smích a rozesmálo se taky. Smálo se, až mělo z tváří červená jablíčka. Vrátila se mu dobrá nálada a hřálo víc než kamínka. Kluci ucítili teplo v kožíšku a spokojeně bzučeli. Zamávali sluníčku a letěli sbírat medový prášek. Ubrečená. Brunda vrazil do dveří jako huláni na koních. Nesu novinu, nesu novinu. U čmeláku pod mateří douškovou mezi mají miminko. Čmelda s maminkou hned, že se na něj musí podívat. Maminka vzala dárek, hrníček lipového medu, zamkla chaloupku a všichni tři se vydali na cestu. Den byl plný slunce a pěkně se jim letělo. Nad lánem pšenice se zadýchali a na konci museli odpočívat. Seděli na růžových květech bodláků a kluci mrkali do sluníčka. Pak pokračovali podél cesty s bílým jetelem přes jabloňový sad a kolem březového háje a od poslední břízky už dohledli k mateři douškové mezi a taky zaslechli brekot. Vznášel se nad stromy jako letní bouřka. Slyšíte, to je miminko, řekl Brunda a přidal do letu. Tak kde pak ho máte, maminko, kde pak máte toho křiklonka? Zeptala se ve dveřích čmeláčí maminka. Tamhle, brečí a nevím, co s ním, povídá smutně druhá maminka. V koutě stál proutěný košík a v něm se házel malinký čmeláček. Je, ten má malinkatou hlavičku, divil se Čmelda. A ty nožičky, povídá Brunda. A pusy, niníku, zase Čmelda a všichni se rozesmáli. Miminko třepalo ručkama, kopalo nožkama a brečelo. Kroutilo pusinkou, mrkalo, krabatilo čílko a brečelo, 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 pořád brečelo a slzy mu tekly do krejzlíku. Třeba si chce líznout medu, řekl Čmelda, ale nikdo ho neposlouchal. Tak co pak je, Čmelínku, houpala ho v náručí maminka, jenže miminko pořád brečelo. Možná, že je mu horko, řekla maminka kluku. Ale nebylo. Rozvázali mu zavinovačku a ono brečelo dál. Asi má žízeň, radil Brunda
ale nemělo. Určitě si chce líznout medu, řekl znovu Čmelda. A jdi pořád s tím medem, okřikl ho Brunda. Počkej, můžeme to zkusit, řekla maminka malého Čmeláčka. Dala mu líznout jednou a jemu to moc chutnalo. Tak mu dala po druhé a miminko lízalo, mlaskalo a nebrečelo. Otevíralo pusinku a kluci viděli, že nemá zoubky, ale ani jeden. Vypadá jako stará flanderka, šeptl Brunda. A Čmelda se rozesmál na celé kolo. Maminka Čmelínka měla radost, že chlapeček už nebrečí a taky se smála. Druhá maminka popřála miminku hodně zdraví a rozletěla se s kluky domů. Na mezi voněla mateří douška a vzduch byl plný nálady. Počítavá. Ráno bylo venku tak, že se nevědělo jak. Trochu sluníčko a trochu mlha. Mami, jdeme ven! Ano, my jdeme ven, oznámili kluci. Dobře, a ještě mi povězte, co nesmí Čmeláček, zastavila je maminka. Nesmí lítat moc vysoko, tam by ho spolkl pták, odpověděl Čmelda. Ani moc nízko, tam by se mu taky něco stalo, přidal Brunda. Jen za nimi zaklapli dveře, pokračoval. Stejně jsou to jen čmeláčí strašáky, vysoko nebo nízko, to je přece jedno. Potom se posadili každý na jednu kopretinu a počítali mravence. Pospíchali pod nimi po cestičce sem a tam. Počítám z jedné strany a ty počítej z druhé, řekl Čmelda. 215, 1, 215, 18, 200, 300, 500. A Brunda do toho. 300, 700, 1000, 300, 11, 12. Čmelda zakřičel. Počítej si potichu, pleteš mě. Teď nevím, kde jsem přestal. V tom běžel z jedné strany mravenec s velikým nákladem. Z druhé strany běžel mravenec taky s nákladem. A bác, rána jako zděla. Mravenci se srazili a pustili se do sebe. Kam koukáš? Málem si mě zabil. A druhý na něj. Moc nekřič, já byl na správné straně. Ty jsi do mě narazil. A začali do sebe mydlit a provoz se zastavil. Ostatní se postavili kolem těch dvou a dívali se. Musíme dolů, řekl Brunda a sletěl na zem. Čmelda hned za ním. Zavinil to tenhle, ukazoval Brunda na jednoho mravence. Já to viděl. Co budeš povídat, ty včeláku, pískl mravenec. Nic si neviděl a skočil na Brundu. Všichni mravenci se k němu přidali a hrrr na čmeláčky. Začali je píchat, štípat a kousat. Pomoc! Z mraveniště přiběhla královna a řekla. Tak dost, co se to tu děje, proč neběží provoz? My jsme je počítali, řekl Čmelda. A oni se do nás pustili. A kolik jste jich napočítali? Zeptala se královna. No, hodně, řekl Brunda. Vidíš, jak lžou, vidíš, ječeli mravenci. Nás není hodně, ale moc 500 000. A 500 000 mravenců i s královnou se znovu rozběhlo na čmeláčky. Jenže ti už na nic nečekali. Vznesli se do správné výšky, ani vysoko, ani nízko,
a uháněli domů. Zdravivá. Tak se mi Čmeldo doneslo, povídá přísně maminka, že prý nezdravíš. Brumda zdraví trošku a ty prý vůbec. Jak to pak vypadá, Čmeláčku? Tohle musíš napravit. Přece nám nechceš dělat ostudu. Čmelda svěsil hlavičku a poslouchal další kázání. Zdraví se ráno, v poledne, večer a mezi tím, pokračovala maminka. O tom, kdy a jak, snad víš. Čmelda přikývl a letěl ven. Kousek za chaloupkou potkal Čmeláčí babičku Flanderku. Zhluboka se nadechl a pozdravil. Čau, čau! Takhle zdravý, vychovaný Čmeláček, že se nevstydíš ty bžučáku, hrozila za ním babička. Čmelda letěl dál a potkal pošťáka Huňáčka. Těpic! Huňousku! Já ti dám Huňouska, to budeš koukat, zlobil se Huňáček a šel žalovat mamince. Večer dostal Čmelda co proto a musel slíbit, že se to už nikdy nebude opakovat. Ráno, jen co se bíle rozednilo, už zdravil. Dobré ranko, mamko, ahoj, Brundíku! A když potkal Čmeláčí babičku, tak spustil. Zdravíčko, babičko! Pošťáka pozdravil. Dobré raníčko, pane psaníčko! A sršána. Dobrý den, jenomže až za týden. Maminka si ho zase zavolala. Tak prý už zdravíš, ale ještě to není zdravení vychovaného Čmeláčka. Jestli se to okamžitě nezmění, nepůjdeš na krok z domu. Čmelda stál a mlčel. Ty neumíš mluvit? Ptala se maminka. Umím. A co mi řekneš? Budu zdravit vychovaně. Druhý den, sotva Čmelda otevřel oči, už zdravil. Dobré jitro, maminko. Nazdar, bratře. A když potkal Flanderku, tak hned. Dobré ráno přeji. A předběhl ji. Když došla, tak spustil po druhé. Dobré ráno přeji. A zase předběhl a znovu. Dobré ráno přeji. Pošťáka Huňáčka zdravil. Dobré ráno. Dopoledne, poledne, odpoledne, předvečer, večer a dobrou noc. A sršána, dobrý den, pane sršeň. Nakonec si všichni na Čmeldovo zdravení zvykli a už nežalovali. Vždyť Čmelda se naučil zdravit nejlíp ze všech čmeláků, ale úplně ze všech. Dopoledne lítali kluci nad loukou u obrázku. Bráško, pojď, zaletíme si na Malíní, řekl Brumda a už letěli největší čmeláčí rychlostí. V tom fofru ale najednou Čmelda povídá. Přibrzdi! Brumda přibrzdil a zaslechl vzdychání. Ach jo, Čmeláčci sletěli na zem a uviděli housenku. Otvírala pusu a vzdychala. Ach jo, ach jo. Proč vzdycháš, housenko? Zeptal se Čmelda. Protože nejsem housenka, ale motýl. Jsem babočka Osiková. Nejsme slepí, řekl Brumda. Jsi housenka jak poleno a žádný motýl. Kde pak? Jsem motýl, jenže nejsem ještě hotový, povídá housenka. Nemám osikové listy a nemůžu se zakuklit. Ach jo, ach jo. Tak nevzdychej. My tě zkusíme nějaké najít, řekli čmeláčci a letěli. Za chvilku byli zpátky, každý s větvičkou osikových listů. Housenka se do nich pustila, jen to praskalo. Než bys řekl švec, byly větvičky holé.
To jsem si spravila chuť, mlaskala. Teď si za to nasedněte a já vás svezu. Kluci nasedli a Housenka je vozila do kolečka jako Loch Nesska na pouti. Ale najednou se zastavila. Ještě jednou, nám se to moc líbí, řekl Brumda. Já už nemůžu, povídá Housenka. Já se kuklím na motýla. Nemysli si, když jsme malí, že ti to věříme, kroutili hlavami čmeláčci. Jenže než jima dokroutili, byl z Housenky váleček. Brumda do něj strčil a Čmelda mu pomáhal. Valili kuklu na kopeček a vzdychali. Ach jo, ach jo, to je tíha. Na kopečku do ní naposled strčili a dívali se, jak se koulí dolů. Dole kukla narazila na kámen a rozloupla se na dvě půlky. Z jedné vylezl motýl. Byla to doopravdická babočka osiková. Rozprostřela křídla, zamávala jimi a rozletěla se rovnou ke čmeláčkům. Tak co? Jsem motýl nebo ne? No jo, jsi motýl, jakože se Brumda jmenuju. Ale stejně je to divné, mudroval Čmelda. Musíme se na to zeptat maminky. A hned letěli. Čmeldo, víš co? Povídá Brumda. Pojď se taky zakuklit. Možná, že z nás bude otakárek. Brumda s Čmeldou posvačili na pařezu a nemohli se odlepit. Mami! Mami! Pařez nás nechce pustit! Co vás to napadlo sednout si do smůly, vzdychla maminka. Pak s nimi dobu cukala, než je odtrhla. Tak, a letíme na sladkost, řekl Čmelda. Postavili se hrníčky do jahodiní a lítali z květu na květ. Nemám hrníček, rozplakal se najednou Brumda. Nabréč, najdem ho, konejšel brášku Čmelda. Hledali, hledali, až ho našli. Ale Čmelda místo, aby měl radost, povídá. Teď se zase ztratil ten můj. Najdem ho, neboj, povídá Brumda. Hledali, hledali, až ho našli. Jenže Čmelda do něj samou radostí strčil a sladkost se vylila. Hertek, to je smůla. A kolikátá, už aspoň čtvrtá, řekl Brumda. Nejlepší uděláme, když poletíme domů, povídá Čmelda. S takovou smůlou se nedá pracovat. A letěli. Nevíš, co budeme dělat doma? Zeptal se cestou Čmelda. Taky bych rád věděl. Doma mě to moc nebaví. No právě. Mě taky ne. Tak víš co? Ještě domů nepůjdem. Jak si povídali, nedávali pozor a narazili do sluníčka. Brrr, zatřepal hlavou Brumda. Takhle nízko jsem sluníčko ještě neviděl. Z toho se nic neděle, já také ne. Třel si čelo Čmela. Zkrátka, když je smůla, je nízko i sluníčko. To není žádné sluníčko, povídá kousek od nich cvrček. Ale slunečnice. Vidíte přece, že má stonek. A pěkně tvrdý, dodal Brumda. A taky vidíme, že vypadá jako sluníčko. No, vypadá, vypadá, jenže je to slunečnice. Řekl Brumda. Když jsi tak chytrý, proč nehraješ? Proč? Protože mi to nejde, povídá cvrček. Nemám smůlu na smyčec. Ty nemáš smůlu? A my ji máme na rozdávání, kývl hlavou Čmelda. Smůla není, kamaráde, k ničemu. A kde ji máte? Všude, řekl Brumda. A hlavně
tadyhle, ukázal na zadeček. Aha, tak se trochu předkloňte, povídá cvrček a každému přejel po zadečku smyčcem. Potom ho položil na housle a začal fidlat. Sláva, sláva, už to hraje, a fidlal o 106. K poslechu a tak jen tak. Čmelda s Brumdou si podupávali do taktu a docela zapomněli na smůlu. Písíčková. Některé dny byla čmeláčí maminka samá písnička. Od časného rána zpívala, broukala a trilkovala. Hlavně staré čmeláčí kousky. Klukům se zpívání moc líbilo. Chtěli se přidat, jenže písničky neznali. A maminka ta znala z každé jen kousek. Začala jednu, pokračovala druhou, přešla na třetí a čtvrtou. Asi se nikdy nechytneme, povídá Brumda. A nikde se nezaspíváme, řekl Čmelda. Jedině, když si sami vymyslíme nějakou písničku. To je nápad, povídá Brumda. A každý svou. Tak jo, bráško. A budeme soutěžit. Kdo bude mít hezčí písničku, něco vyhraje. Plácli si na to a šli vymýšlet. Čmelda letěl nalevo od chaloupky a Brumda napravo. Seděli tam dlouho, až o ně začala mít maminka strach a šla je zavolat. Ještě chvilku, hlásil Čmelda. Už to bude, křičel Brumda a pak se sešli u dveří. Mami, pojď si poslechnout, kdo má hezčí písničku, řekl Čmelda a spustil první. Čmelák bzučí bzum a bzum, až se třese celý dům, až se třese kamení, je to Čmelda v loupení. No, hezká, divila se maminka, kde jsi ji slyšel? Vymyslel, mami. A sám? Já taky, řekl Brumda. Poslouchej. Na růžový bodláček posadil se čmeláček, jmenuje se Brumda, kdo pak ho teď sundá? Čmeláček se sundá sám, nebojte se, já ho znám. Ta je taky hezká. A kdo má hezčí? Ptal se Čmelda. Obě jsou stejně pěkné. Jenže to nejde. Mrzel se Brumda. Někdo musí vyhrát. A co? Ptala se maminka. No, něco. My to ještě nevíme. Zkrátka, vyhráli jste oba, řekla maminka a dala každému pusu. A hned druhý den ráno si zpívala od každé písničky kousek. Brumda s Čmeldou je zpívali celé a všude bylo slyšet samou písničku. Když šel někdo okolo, zůstal chvíli stát a poslouchal. Čtyřlístková. S Čmeldou seděli na hlavičkách jetele a lelkovali. Vůbec nepili sladkost, ani nezbírali kvítkový prášek, jenom seděli a dohloupa hleděli. Čmeldo, mám nápad, povídá Brumda. Pojď hledat čtyřlístek. Kdo ho najde první, bude mít největší čmeláčí štěstí. Tak jo, řekl Čmelda a už letěli. Prolézali jetel, rozhrnovali husté trsy a zdvíhali křehké lupínky. Hledali, hledali a najednou Brumda zajásal. Už ho mám! A držel krásný čtyřlupínek s bílým lemováním. Čmelda mu ho trochu záviděl, ale jen málo. Ty
se máš, povídá. Máš největší čmeláčí štěstí. A co když ne? Co když to není pravda? Řekl Brumda. Tak musíš štěstí třikrát vyzkoušet, povídá Čmelda. Musíš vzbudit cvrčka Kalafunku. Schválně, co bude dělat? A šli. Čmelda čekal venku a Brumda lezl potichu cvrčkovi do přecíně. Najednou letěl ven a křičel. Je zlé, Kalafunka nespí. Ze dveří vyrazil cvrček a mával smyčcem. Počkej, až tě chytím, počkej. Ale nechytil. První zkoušení nestačí, povídá Čmelda. Až jak dopadne druhé. Teď počkáme na pošťáka Huňáčka. A ty na něj křikneš. Ráno, ráno, raníčko, nosí Huňáč psaníčko. Za chvilku si to pošťák rázoval a Brumda na něj pokřikoval. Huňáček si přehodil brašnu dozadu a rozběhl se za uličníkem. Počkej, počkej, až potkám maminku. Štěstí máš, povídá Čmelda. Ale největší asi nebude. Rozhodne to třetí zkoušení. Potom se tichounce radili, něco si šeptali a letěli domů k mamince. Doma se posadili ke stolu a Brumda zvrhl před maminkou vázu na čistý ubrus. Maminka vzala vařečku a šla si to s ním vyřídit. Pořád mi musíte přidělávat práci. Jeden neví, kde mu hlava stojí a ty takhle. A teď jsem ještě viděla, že jsi to udělal schválně. No počkej, ty zlobile, já ti ukážu. Mami, mami, něco ti řeknu. Zadrželi Čmelda a vyprávěli o čtyřlísku. Maminka se rozesmála a schovala vařečku. Je to vyzkoušené, povídá Brumda. Nosí štěstí. Na, mami, schovej ho do knížky pro všecky. A podal jí čtyřlístek. Dlouhá. Byl konec října a sluníčko sotva koukalo. Moc nehřeje, povídá Čmelda. Skoro vůbec, je mi z něj spíš zima, přitakal Brumda. Tak se pojď zahřát. Poletíme k Sršánovi, zaboucháme mu na dveře a on nás prožene, navrhoval Čmelda. To by šlo, mnul si ruce Brumda a letěli. Zabušili u Sršána a nic. Chvilku poslouchali, ale uvnitř bylo ticho. Je pryč, řekl Brumda. Tak zaboucháme na včely a nebudeme stačit utíkat. Letěli na zahradu, kde stál včelín, ale venku nebyla ani včelička. Zabouchali na jeden úl, ale nikdo z něj nevyletěl. Čmelda přiložil ucho k prkínku a poslouchal. Vevnitř podivně hučelo. Práško, něco se děje. Skoro mám strach. Hučí tam jako v piliňákách. Poletíme radši domů, řekl Čmelda. Cestou se ještě zastavili u vosy Zlatěnky, ale měla zavřeno. A čmeláci na mateří Douškové mezi měli také zavřeno. Mami! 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 Něco se děje! Nikde nikdo! A všude je zavřeno! A víte, co se děje? Zeptala se maminka. To právě nevíme. Brzy přijde zima. To už tam je, povídá Čmelda. Všecko mě zebe. Jenže přijde ještě větší, napadne sníh a přijdou mrazy. Všichni už se na zimu připravili a my musíme taky. Mami, a co se dělá v zimě? Ptal se Brumda. To je různé, odpověděla maminka, ale čmeláci spí. A dlouho? Jako od večera do rána? Ptal se Čmelda. Mnohem déle, moc dlouho. Tak dlouho, že za tu dobu malý čmeláček povyroste. Jdu spát hned, řekl Brumda. Počkej, ještě musíme naplnit všechny hrníčky, zadržela ho maminka. Ale nám je zima a chce se nám spát, fňukali kluci.
Při práci se zahřejete, řekla maminka. A kluci lítali, až naplnili všecky hrníčky. Pak vlezli do postýlek a přitáhli si peřinky pod bradu. Maminka zavřela dveře, do okna dala polštář a taky si vlezla do postýlky. Kytičková. Celou zimu čmeláčci spali. Byla to taková dlouhá doba, jako kdyby usnuli na dobro, ale neusnuli. První se po dlouhém spánku probudil Brunda. Protahoval se v postýlce a koulel očima. Pak skočil na zem a porazil stoličku. Proč ještě nespíš? Ozvala se v polospánku maminka. Já nevím, zdálo se mi, že už je venku jaro. Kde by se vzalo, vzdychla maminka. Ale Brumda měl pravdu, venku začínalo jaro, jenže slabonké jako první tráva. Povídání probudilo čmeldu. Zívl a hned se hlásil. Já mám hrozný hlad. Nic si z toho nedělej, řekla maminka. My taky, viď, Brumdo? A jaký? Povídá Brumda. Po dlouhém zimním spánku všem pěkně vytrávilo. A ve špajsce zbyl jen jeden hrníček medu. Tohle sníme. A co pak to nevím, měla starost maminka. Poletíme ven a něco přineseme, povídá Brumda. Je tam ještě zima a nikde ani kytička, řekla maminka. My umíme hledat, odpověděli kluci. My něco najdeme. A vyběhli ven. Za chvilku byli zpátky a celý se třásli. Brr, tam je zima a neviděli jsme ani kytičku, ani včeličku. A co sluníčko, ptala se maminka. Jo, to už svítí, ale mžourá a nehřeje. Taky přes zimu zesláblo, pokývala hlavou maminka. Nejlepší bude, když si vlezete znovu do postýlek. To ne, mami, nás už ležení nebaví, povídá čmelda. Trochu se ohřejem a jdeme zase ven. Lítali nad mezí a nad polem, taky nad stráňkou, ale nikde nic. Co se někoho zeptat, povídá Brumda. Ale koho? A na co? Nechápe čmelda. No třeba sluníčka, jestli neuvidí nějakou kytičku. Z takové výšky musí mít přehled. Hej, sluníčko, nevidíš nějakou kytičku? Třeba malou. Vidím, mrkalo sluníčko. Tamhle zatrnčím, tam nefouká vítr, jedna se tam žlutí. Tak díky, řekli čmeláčci a letěli zatrnčí. No ne, ta je hezká, divil se čmelda. Protože je jarní, řekl Brumda. Sebrali z kytičky trochu sladkostí do hrníčku a letěli domů. Mami, mami, našli jsme jednu žlutou. No to máme vyhráno, usmívala se maminka. Teď už hlady nebudeme. Zlobivá. Čmeláčci se převalovali v postýlkách a spokojeně pobzukovali. Mohli si ho vědět ještě dlouho, kdyby Brumda nehodil na čmeldu polštář. Ten ho vzal a majznul Brumdu jen to žuchlo. Bouchali se, až začalo chumelit peří. Tak dost, ať už jste venku, křikla maminka. Vidíš, nemáš si začínat, povídá Brumda. Kdo se začíná? Ty se začínáš, brání se čmelda.
Mami, kdo jsi začal? Nevím, vím jen, že zlobíte oba, mračila se maminka a ukázala na dveře. Tak kam dneska poletíme? Povídá venku Brunda. Všude už jsme byli nejmín tisíckrát. Všude ne? Odpověděl Čmelda. U rybníčku za borem jsme ještě nikdy nebyli. Ale tam se nesmí, povídá Brunda. Maminka nám přece nakázala, aby nás nikdy nenapadlo letět k rybníčku. To je pravda, nakázala. Jenže, když se tam rychle mrknem a hned poletíme zpátky, tak se nic nestane. To ne, přikývl Brunda a už letěli k rybníčku. Podívej, ukazoval z výšky Čmelda. Koupe se v něm, sluníčko, pojď se taky vykoupat. Spustili se dolů, letěli nízko nad hladinou a občas cvrnkli bříškem o vodu. To se mi líbí, pochvaloval si Brunda. Hezky to chladí. Znovu letěli a koupali se víc a víc. Až se Čmeldovi nemočila křidílka a spadl do vody. Plácal kolem sebe a nemohl odletět. Kousek od něj vystrčil z vody hlavu tloušť. Mlaskal a chtěl ho spolknout. Vráško, vydrž! Letím pro něco! Křičel Brunda. Tloušť dělal kolem Čmeldy vlny a mlaskal blíž a blíž. Bráško, už jsem tu! Ozval se Brunda a nesl veliký lupen. Pustil ho na hladinu a Čmelda se na něj vyškrábal. Teď padluj ke břehu! Křičel Brunda. Já neumím! Tak počkej, pomůžu ti! Přistál vedle něj Brunda. Pádlovali každý z jedné strany a lupen se s nimi houpal. Pomalu připlouvali ke břehu, kde na ně čekala rozlobená maminka. Kdo vám dovolil chodit k rybníčku? No kdo? On začal, ukázal Čmelda na Brundu. To není žádná pravda, ty jsi začal! Tak dost, můžete být rádi, že to takhle dopadlo. A zítra začnete oba dva uklízet kolem chaloupky. Medardová. Bylo zrovna Medarda, ale venku ani nekáplo. Kluci, přijďte brzy domů, bude překvapení, řekla Čmeláčkům maminka. Mami, a jaké? Ptal se Brunda. Uvidíš, nebuď zvědavý, nebo budeš brzo starý. To já bych právě chtěl, zatoužil Brunda. Chtěl bych být dědek. A proč? Divila se maminka. Chtěl bych umět silně bručet, řekl Brunda a maminka se smála. Na palouk plný růžových slziček svítilo sluníčko. Kluci si tu hráli nahoněnou a zapomněli, že mají být brzy doma. Teď honíš ty? Křičel Čmelda a kroužil kolem rozkvetlého šípku. Brunda lítal za ním strašnou rychlostí. Pak se zastavil, otočil a Čmelda mu vlétl rovnou do náručí. A mám tě! Jejda! Vykřekl Čmelda. To jsem selek, jejda! Udělal po druhé. Co děláš dvakrát, jejda? Ptal se Brunda. Zapomněli jsme, že máme přijít brzy domů. Aj, jejda, to nám maminka dá, to bude hubovat. Strachoval se Brunda a oba letěli domů. Maminka je čekala už ve dveřích a divte se, vůbec nehubovala, jenom řekla. Jako bych vám nic nepřipomínala, tak už honem pojďte. A panečku, Čmeláčci nestačili koukat. Na stole byl sváteční ubrus, na ubruse sváteční tác a na tácu krásný dort,
Všude bylo čisto, vonavo a maminka se usmívala. Dneska má Čmelda první narozeniny. Přeju ti všecko nejlepší. A já nic, to jsem si mohl myslet, začal natahovat Brunda. Ty máš taky první narozeniny, přeju ti taky všecko nejlepší. Narodili jste se najednou, aby to nebylo jednomu z vás líto. Tak to jsme dvojčata, Brundo, chytil Čmelda brášku kolem krku. Jenže ty jsi menší. Ale jen o kousek. Jo, o kousek, o pěkný kus, pojď se přeměřit, navrhl Čmelda. A hned se k bráškovi stavěl zády. Mami, mami, podívej. Jenom o kousek, řekla maminka. O to dostaneš větší kus dortu. Tak to ne, povídá Čmelda. Ať je radši stejně velký jako já. A všichni se pustili do dortu. To byla pochoutka. Hrníčková. Jednou ráno letěla čmeláčí maminka na trh. Čmelda s Brumdou si vzali hrníčky a pustili se k dlouhým lukám. Bráško, víš, jak vypadá moře? Povídá Čmelda. Jako velký rybník. Kde pak? Jako tahle celá louka. Ta se nedá najednou přeletět. Chvilku si sednem a bude to, rozhodl Brunda. Posadili se na kominíčky a Čmelda povídá. Buď mi hrníček, ukážu ti ťukandu. Vzal si do každé ruky jeden a lehce s nimi o sebe ťukal. Ťuk, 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 ťuky, ťuk. Pak přidával, přidával a křáp. Držel ouška a z hrníčků byly jen střepy. No, ty jsi to spravil, chytil se za hlavu Brunda. Co budeme dělat? Čmelda stál jako opařený. Nemůžeme ani domů, lamentoval dál Brunda. To byly památeční hrníčky po prababičce. Slepíme je čmeláčím voskem, navrhoval Čmelda. A tak lepili a lepili, ale moc se to nedařilo. Náhodou jsou to hezké střípky, povídá Brunda. Něco by se z nich dalo udělat, ale hrníčky asi ne. Celý den lepili a ne udělat z kousků hrníček. Když přiletěli domů, byl už skoro večer. Kde jste byli tak dlouho, vítala je ve dveřích maminka. To musíte mít jistě vrchovaté hrníčky. Mami, nemáme vůbec nic, řekl Brunda. Ani kapičku. Nemohli jsme nic najít, povídá Čmelda a oba drželi ruce za zády. Tak pojďte domů, řekla maminka. Něco jsem vám přinesla. Jo, no ty jsou, ty jsou. Na stole stály dva nové hrníčky. Přinesla jsem vám je z trhu, usmívala se maminka. Ty vaše jsou moc staré a zdálo se mi, že jsou neprasklé. A moc, mami, souhlasili horlivě kluci. Tak hodně až praskly, řekl Čmelda. A je, povídá maminka. Vypadá to, že jste nepřinesli ani sladkost, ani hrníčky. Jenom tohle, mami, ukazovali kluci ouška. Tak teď budete aspoň hodně slyšet, smála se maminka, takových uší. Ale zítra musíte nazbírat sladký prášek i za dnešek. Mami, nazbíráme každý dva hrníčky. Tak dobře. A na tyhle už musíte být opatrní.
mokrá. Ráno se čmeláčí maminka probudila s náladou, jako když ulítnou včely. Venku pršelo, a to není čmelákům do zpěvu, jenom by spali a spali. Také Čmelda s Brumdou byli ještě v postýlce a nechtělo se jim vstávat. Maminka je nechala, jen ať si kluci poleží. Tráva je v jedné vodě a květy jsou zamčené na dva zámky. Sama pozorovala dešťové provázky a pokyvovala hlavou. Všecko se pěkně zazelená a naroste nám sladký jetel. Jenže déšť nepřestal ani druhý den. Z nebe stále visely husté provázky vody a pršelo, jen se lilo. Pomezi tekly potůčky a jeden si to namířil rovnou ke čmeláčí chaloupce. Kluci, vstávat, broukla maminka. Už jste se naleželi do zásoby. Musíte jít hlídat, aby nás nezatopila velká voda, ale ne oba najednou, protože máme jen jedno paraplátko. A kdo půjde první, mami? Ptal se Brumda. Třeba ty, rozhodla maminka. Brumda stál na střeše a držel nad hlavou květovaný deštník. Do deště začal foukat vítr a studeno lezlo čmeláčkovi do nohou. Ještě že ho přišel vystřídat Čmelda. Toho zase Brumda a Brundu znova Čmelda. Tak se pořád střídali a maminka jim vařila horký čaj. Na stráži stál zrovna Brumda a přešlapoval, jak ho to záblo. Najednou zahlédl, že se z potůčku stal potok a míří si to rovnou k jejich chaloupce. Honem ven, utíkejte, křičel Brumda. Maminka s Čmeldou vyběhli a zůstali stát na cestě. Pozor, pozor, válí se na vás, ukazoval Brumda na potok. Je, vyjekl Čmelda a schoval se k mamince. Divoký potok, velký jak řeka, hučel a hnal se k ním. Najednou v černé obloze zlatě svitlo a nad lesem se udělal most. Červený, oranžový, žlutý, modrý a fialový. Byla to duha podobná oblouku na pile. Jeden konec položila do potoka a pila a pila. Na jedno nadechnutí vypila celý potok. Viděli jste to? Řekl Čmelda. Tam musela mít žízeň. Hroznou, přitakal Brumda. A přestalo pršet, mraky odpluly a vykouklo sluníčko. Čmeláčí mamince se zdálo, že jí od něho přilétá zlatý včelí roj. Začala si broukat písničku, kluci se přidali a sluníčko jim vyhánělo studeno z nohou. Zvonivá. Někdy si Brumda s Čmeldou lehli na bříška a poslouchali zvonění. Krásné, tichoučké zvonění, hezké jako pohádka. To, jak vítr sklepl rosu a foukal do zvonečku. Takové zvonění mohli poslouchat pořád a pak taky cinkání ovčích zvonečků. Ale jednou v poledne se ozvalo zvonění, při kterém se jim zježily všecky chloupky. Větřík se nepohnul a ovečky nešly kolem. Zvonění se nepodobalo pohádce, ale poplašnému burcování. Hoří, hoří, ozývalo se ze všech koutů. Čmeláčci vyletěli nad chaloupku a viděli, jak na jednom konci hoří mes. Červené jazyky stříhaly suchou trávu a kašlavý kouř se valil nad polem. Oheň syčel, praskal, prskal a pomalu se blížil k chaloupce. Kluci, honem za mnou, bzučela maminka. Musíme najít Krtka, jinak nám schoří chaloupka. Čmelda s Brumdou se rozletěli na dlouku plnou kopečku. Prohledali ji křížem krážem a nikde nic. Až najednou Brumda vykřikl. Koukněte! Na největší hromádce ležel Krtek a spal. Krtku, probuď se! Probuď se, Krtku, vstávej! Hoří! Hoří nám mes! Zachraň nám chaloupku! Zachraň nám
křičel jeden přes druhého. Krtek si protřel oči a povídá: já jsem ve snu něco slyšel, nějaké divné zvonění, ale koho by napadlo, že je opravdické. Ještě si rozcvičil pracičky a běžel k místu, odkud se valil kouř. Když doběhl, byl už kus meze černý a oheň ukusoval trávu dál a dál. Krtek se zavrtal do země a začal zvedat ohni přes cestu hliněnou hradbu. Oheň k ní dolezl a dál to nešlo. Supěl, vztekal se a zkoušel jí přeskočit. V tom se ozval Čmelda. Už ho vedu! Přihnal se vítr a silně zafoukal. Foukni směrem k černému, volal Brumda. Vítr poslechl a bylo po ohni. Všichni čmeláčci z meze i babička Flanderka se roztancovali radostí. Skákali, zpívali a výskali. Pak každý přinesl Krtkovi hrníček medu a bylo jich tolik, že je nemohl najednou ani unést. Vítr vyletěl do výšky a foukl čmeláčkům pozdrav do chloubků. Ahoj, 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 a ještě foukni do zvonečku. Vítr foukl a zvonečky se rozkývaly. Bim, bam. Lítavá. Dívejte se, něco vám ukážu, řekl Brumda Čmeldovi a Čmelince. Dal si ruce za záda, ohnul se jako pila a pajdal. Takhle chodíte, ta zhudlic. A ty zase chodíš takhle, ty teto. Smál se Čmelda a začal skákat vrabčím skokem. Já vám taky něco ukážu, šeptla Čmelinka. Schválně, jestli uhádnete, kdo takhle lítá. Vyskočila a letěla houpavě nad mezí. To byl určitě konipásek, povídá Čmelda. Kde pak? Modrásek, řekl Brumda. Kde pak? Rogalo, zkouší to Čmelda. Kde pak? My se dáme podat. Pošťák Huňáček, smála se Čmelinka, protože nemůže unést břicho. To je pravda, přisvědčil Brumda. A víte co? Pojďte si udělat lítací den. A jak se to dělá? Ptala se Čmelinka. Normálně, jako když lítají letadla. Vývrtky, přemety, padání, točení, kroužení a tak. Já vám to předvedu a pak to můžete zkusit po mně. Brumda zabzučel a vylétl do výšky. Nahoře se točil do kolečka, letěl nohama vzhůru, padal k zemi a zase to vybral nahoru. Potom někde přistál na jahodě klapačce. Tak a teď to můžete zkusit vy. Jdu první, řekl Čmelda a vylétl do výšky. Točil se do kolečka, chvíli letěl nohama nahoru, ale pak se mu zatočila hlava. Žuchl do mateří doušky a zůstal nehybně ležet. Čmeldo, vstávej! Čmeldíku, otevři oči! Co je s tebou? Volali Brumda s Čmelinkou, ale Čmelda nic. Ležel a ani nemrkl. Čmelinka se rozplakala a Brumda začal křičet. Pomoc! Pomoc! Volání zaslechl Cvrček a hned k ním běžel. Co se stalo? Co se stalo? Čmelda spadl a nehýbá se, plakala Čmelinka. No, třeba má jen vyražený dech, řekl Cvrček a opatrně začal se Čmeldou hýbat. Najednou Čmeláček otevřel oči, nadýchl se a povídá. To byla rána, co? Zatočila se mi hlava, spadl jsem na zem a zůstal jsem ležet bez dechu. Hlavně, že to takhle dopadlo, řekl Cvrček. Právě, škytala Čmelinka. A Čmelda měl radost, že pro něj plakala.
foukavá. Brunda s Čmeldou seděli u stolu a vrtali se v jídle. Nejvíc Brunda. Kdo málo jí, toho odnese meluzína, řekla maminka. Žádná meluzína není, povídá Brunda. To jsou jen strašáky na mrňata. A najednou se zvenku ozvalo. Fí, fú. Co to je? Podívali se kluci na maminku. Vítr. Ať vás ani nenapadne chodit ven, ještě by vás někam odfoukl. My budeme doma, slibovali čmeláčci a běželi k oknu. Vítr mával s korunami stromů, cuchal trávu, kvičel a hučel, až se jim třásla chaloupka. Fí, to je fučák, řekl Brunda. To je toho, povídá Čmelda. Takhle umím foukat taky. A foukl Bráškovi do ucha. Brunda mu foukl do nosu a zašeptal. Jdu se na něj podívat, je to přece náš kamarád, ne? Ten nám nic neudělá. Otevřel dveře a... Mami! Mami! Rozkřičel se Čmelda. Brundu to odfouklo! Pro pána, jako kdybych to neříkala. Teď ven nemůžeme a kdo ví, co se s ním stane. Vítr zvedl Brundu do výšky a roztočil ho jako vrtulku. Čmeláček třepal křídly, ale marně. Vítr ho nesl přímo proti velikému stromu. Brunda strachy zavřel oči. Před stromem ale vítr uhnul a letěl s ním dál, nad rybník a nad vysoký kopec. Ty větře, co to děláš? Křičel Brunda. Vítr nic. Skučel a hnal se Čmeláčkem proti skále. Kousek před ní se ještě zhluboka nadechl a zapomněl foukat. Pustil Brundu a ten spadl na zem do mechu. Zůstal v něm ležet jako bez chloupku života. Vítr se znovu rozletěl a bác, skála ho zastavila. To jsi zdal, co? Otevřel oči Brunda. A dobře ti tak, co tě to napadlo takhle mě odfouknout? Já jsem jen na chvíli zdivočel, řekl vítr. Mně se to někdy stává, proměním se ve vichřici a pak už to nejsem já. Teď už mě koukej odfouknout pěkně zpátky, přikázal Brunda. Na takovou dálku nemám sílu. Jenže já teď taky nemám sílu, šuměl vítr. Musel bych zase zdivočet. Ne, to radši ne, řekl Brunda. Poletím sám a ty mě trošku postrkuj. Zatím maminka s Čmeldou běhali celý ustrašení kolem chaloupky. Už chtěli letět někam pro pomoc, když tu se Brunda objevil. Sotva letěl, ale už z dálky sliboval. Mami, mami, já už všecko budu dojídat. Stejskavá. Léto bylo na odchodu, když maminka zavolala Brundu na slovíčko. Milý Brundo, poletíš k babičce do Kuďousky na návštěvu. Jsi náš nejmladší, narodil se s minutu po Čmeldovi a babička v Kuďousce je naše nejstarší babička. Jistě by se s tebou ráda potěšila. Poletím, proč ne? Řekl Brunda. Ale musíš mi s sebou půjčit žihadlovou stříkačku. Vezmeš si stříkačku, ale nesmíš stříkat po babičce. Kde pak, mami, neboj,
Dušoval se Brumla. Maminka mu složila cestovní hromádku a čekali, až přiletí pošťák Huňáček. Objevil se za chvilku s taškou plnou psaníček. Pane Huňáček, ve zdraví nám kluka přiveďte zase zpátky a vyřiďte pozdravení babičce, řekla maminka. Pak začalo loučení, rady na cestu a Brumda s pošťákem letěli. Čmelda s maminkou za nimi mávali, dokud nezmizeli za Trnkovým křovím. Ještě chvilku stáli a pak šli každý po své práci. Ale ještě než si Čmelda stačil cucnout sladkosti, posedla ho divná nemoc. Lítal sem tam s hlavičkou jako zvoneček a nebylo mu do řeči. Teprve večer v postýlce se slabonce ozval. Mami, mně se asi stýská po Brumdovi. Nic si z toho nedělej, řekla smutně maminka. Mně se po něm taky stýská. A tak se jim stýskalo. V té době už byl Brumda dávno u babičky v Kudoušce. Babička mu vyprávila nejhezčí čmeláčí pohádky. Taky si směl stříkat žihadlovou stříkačkou, ale nebylo to nic platné. Začalo se mu stýskat tak silně, že nemohl usnout. Takové stýskání si nikdo neumí představit. Bylo to největší stýskání v čmeláčích dějinách. Při takovém stýskání se čas táhne jako starý med. Utíká mnohem, mnohem pomaleji než při veselosti. Ale přece jenom utíká. A tak jednou, když Čmelda s maminkou zase vzpomínali na Brumdu, objevilo se něco nad Trnkou. Byl to pošťák Huňáček a hádejte, kdo s ním letěl. No to se ví, že Brumda z dálky se smál a předletěl pošťáka o celý kus. Chytil maminku kolem krku, potom Čmeldu a zase maminku. Stýskání ze všech hned spadlo jako šiška ze stromu. Místo toho je posedla radost proti devatero nemocem a bylo zase dobře.